Děkuji uctivě. Děkuji. Děkuji. Děkuji uctivě, dámy a pánové. Děkuji. Asi víte, že v parlamentě se pokoušejí odvolat vládu, kterou neodvolají, protože to chcou dát menšina proti většině, ale oni se chtějí hlavně vyklábosit a vynadávat, takže to je nepodstatný. My tady v Praze máme podstatnější věc a to je ta závadná voda na Praze 6, že tady asi 14 dní už zvracíme nebo týden a máme různý takový, teda já ne, já jsem kousek od té čáry. A to, kde jsem začal zjišťovat po tom, co jsem se dozvěděl, že každý, komu je špatně, dostane odškodnění 5 000. Jsem se hned podíval, jestli tam spadáme nebo ne, ale napadlo mě, já jsem mohl být na cestě z Prahy 6. Jsem se napil tam někde. No s tím jsou taky komplikace, protože samozřejmě, když teďko řekli, že teda kromě toho, že nebudou účtovat vodný a stočný za tu dobu, což je teda velkorysý, to vám odpustíme 6 korun, tak za to, že jste zvracel 24 hodin, my pro vás máme pochopení. Tak teď vzniknul problém, jak jsem slyšel v rádiu, že některý lidi už jsou jaksi vyzvracený, ale chtěli získat dodatečně toho potvrzení, že jim bylo špatně. No a oni jim ho odmítají dát, samozřejmě sestřičky, doktoři, protože říkají, to by byl podvod. My jednak nevíme, jestli to bylo kvůli tomu, když jste tady byli už a jak vám bylo špatně. A dodatečně my jim nemůžeme psát potvrzení, takže s tím je ještě ohromný nervák. No ale já myslím, že po tom, co řekli, že 5 000, takže se ukáže, že špatně bylo kde komu. Já sám bych navrhoval rovnou tam přijít pozvracený si pro to potvrzení. A samozřejmě, jak je zvykem, firmy, restaurace, které prodělávají desítky tisíc denně, ty, jak doufám, nedostanou nic. No a pak by mě zajímala ještě jedna věc. Když nejde elektřina, to nebudeme brát nic. To já bych vydělal velký prachy, hlavně na venkově.